Takže, čau, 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 zdraví vás pan Bart Simpson, darebák s prakem a raubí z české scény u další uvařené reakce. Pokud si dobře pochutnáš, tak určitě tam napal masitý like. Dneska se seznámíme s největší bombou na CZSK scéně a to je koncept ukradený ze zahraničí, udělaný zcela low a to je rande na slepo. A nepodíváme se na to vlastníma očima, to ne. To už jsme dělali na mém pátečním streamu, ale mrkneme se na to prostřednictvím pana Cicera, a.k.a. krále AZ kvízu, Može, který je definicí mileniála a který na streamu je schopný pozorovat i urbex popelně za šopaholik Adel. Takže na poput chatu si pustil nejsledovanější bombu za poslední dny, rande na slepo dvě. Uvidíme, co si o tom myslí a zda dokáže dokoukat video ve zdraví. Děkuji. Tybo, ale to je taky samička. Tam to brát nějak osobně, nebo? Tam ty holky, ty jsou fakt špičky. Dělej Honzo, dělej na dělej. Jako tohle to je takový, jako já jsem velmi rámcově obeznámený s konceptem tohohle toho po pořadu, ale jako prostě obávám se, že to je asi pořad, na který jako prostě nejsn, na který jako se asi ukáže, že jsem příliš velký suchar. Jo, jako tohle to je prostě pořad, který svým konceptem je jako někde malinko jinde, než bych si představoval. Ano, to je pravda. Před tímto videem pan Cicero schroustal hodinu strážce internetu, co hrál AZ Quiz, disciplína, ve které pan Cicero exceluje, kterého ani jednou jedinkrát nepřeskočil. Dokonce si i s úsměvem na tváři pustil video, které mělo 12 zhlédnutí a jeden like. Jeden like! A pan Cicero s nadšením a úsměvem byl ve svém živlu. Ale pak došlo na pana Kadlece a pana Lišáka. A my se podíváme, co to s panem Cicerem udělalo. Mimochodem, mimochodem, jako pro mě je docela novinka, že Jenis je ještě aktivní na sociálních sítích. Já měl takový pocit, že skončil. Ošky, tohle není ten Jenis. I mistr Tesař se někdy utne. Nic si z toho nedělejte, pane Cicero. Já se obávám, že k tomu jako nebudu mít moc co říct, jo, jako, protože to je počat, který ho ty jako vidím třetí minutu eh, za mě. Je to prostě úplná sračka, která jako prostě vůbec nevím, jako, co je prostě účelem. Účelem je pobovit lůzu. Ale jelikož já i pan Cicero máme třímístné IQ a je nám více než 20 let, tak nám to nic neříká. Kamo, tyhle holky mají bobry jak blázen. Je to bobr, ale jako bobrův ocas. Já nevím, no. Taky nevím, pane Cicero. Evidentně pan Kadlec a pan Jenis měli špatný model a pan Lišák je špatný celý. Oh, ty vole! Ktože? Ty vole! Tak to jsou prdelky. Ty vole, hej, OK. To nejsou prdelky, to jsou kotníky, vole. Kotníky! Ne asi pane Jenisi, vy jste úplně slepej, však je to zcela evidentní. Proč, proč tak hůčia? No, protože, voní oni hůčí, protože duněj, jo? Chápeš. Oh, pane Cicero, opatrně s takovými prudkými závěry. Vláďa Kadlec, který se na Duklokově streamu chlubil tím, jak cosplayoval jako eh, prostě v BDSM hrátky s nějakým 12-letým klukem v GTAčkách, že by se choval jako zmrt? Ano, pan Kadlec má takovýto problém, je to tak trošku predátor, který vykazuje Ování Hashtag Šifra mistrapstruhajza se tak nějak postupně ptát na některé věci. Moje... No. Jako já nevím. Tam prostě ve strašně rychlým sledu následujou momenty, které asi mají být vtipný. Ale já jsem z nich regulérně nešťastný. Ano, pane cicero, je to na vás vidět. Doporučím vám v praxi osvědčený třezalkový čaj. Pošlete mi adresu a já vám pošlu vzorek. Dělej, Honzo. Dělej, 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 Dobrý, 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 tak, to, tak už to je moč. Um... <laughs> to je strašný, ty jo. Jako, to, tohle, to, jsou prostě ty momenty, kdy ví, že by se směl zasmát. Ale zároveň je ti jasný, že normálně, ty kdyby tady za tou kamerou, jako tady za tou kamerou, kdyby stál frajer, tyjo, mířil na mě brokovnicí a říkal, teď se zasměješ, jinak se ž... Rozumíš, jinak se ž... Hej. Hmm. Tak jsem. Oh, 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 Pane Cicero, to jsou mi ale příklady. Je vidět, že vás kluci praští svou humorností vyvedli zcela z míry. Jinak byste nepoužil tento příklad, hodící se spíše do nějakého totalitního režimu. Kolok tam letecký palivo? Uh... Dobrý nápad, Mortyšne. M někde tady ještě nějaký mám. Po dokoukání tohohle videa si s ním taky vykloktám, ale jako pro jistotu polknu. Možná mi to natolik vymaže paměť, že jako zejtra ráno nenastane problém. Propagování nebezpečného chování, pane Cicero, máte navíc. Ale rozumím vám, po tomto videu se určitě vaše výkonnost v AZ -kvízu z perfektní stala jen silně nadprůměrnou. Každopádně, jestli tady mám nějakého technicko-chemického nadšence, dejte mi vědět, jestli pití leteckého paliva má vliv na krátkodobý výpadek paměti. Ptám se pro kamaráda. No, dobře, já mám jakoby dobrý kamarády a spí u mě téměř jako ke. Nevěří. Tý týden, byl by to problém? Ne to bych se bál o svou prdelkám? Jak říkám, pan Kadlec je lehce kuběnka. To má Láďa ty o takových alkoholických fanoušků, že za devět dní má na týdletý tragédii 600 tisíc zhlédnutí. Tak v tom případě to s hrubým domácím produktem nevidím tak bledě. Ta spotřební daň to zamázne. Je tomu tak, pan Láďa Kadlec je spasitel české ekonomiky. To, co tady nestihl zničit pan Babiš s panem Fialou za těch Let, tak pan Kadlec zvládne klidně za týden. Na, jako se připojím k tomu, co říkalo číslo. Te, normálně ty To video je tak blbý, že jsem z toho chytil křeč do ruky. OK, to mluví za vše, jdeme dál. To má tři čtvrtě hodiny a my jsme v osmí minutě. A to jsem toho čtyři minuty proskákal, ty jo. Jako tomuhle tomu brzy učiním přítrž, to se fakt nedá. Moment, ty tak Tvoř popojedem, škupo tyjo. A... Jenom to posuňte, kdo se má na tu sračku koukat? Jakože bych musela za oba za cál, mm, no? Za mm. mě, za tebe, možná za mámu, no má kyhlad. <laughs> <laughs> Byl by to problém? Ne. No. Prosím. S mě někdo do hlavy. OK, fakulta Joik, jdeme dál. Má hezké šaty ta jednička? Jo, souhlasím. Boty taky. Přesně tak, na má styl, opravdu ceníme. Jak hodnotíte pane Cicero zatím video kontra views, lajky, obdivuhodné komentáře sledujících? Nešťastně. Děkuji pane Cicero. To video mě připomíná skupinu Gutalax. Mně to video připomíná následky Gutalaxu. <těk> ano, pane Cicero, to video je k posrání dobrý. Tam vyhrát a on si potom připadá dobře. To je perfektní. Těší oh. To je perfektní. Kamu ta je naše, ta zvlhla teď. Vláďovi někdo něco vrazil do konečníku? Znělo to tak? Znělo to tak. Kubenka approved. Já jsem v tomhle šla psát slohovku do angličtiny jako maturita a myslím si, že mě to přineslo štěstí, takže takže si, sto, si ty samý šaty potom vzala do Lišákova videa featuring Vláďa a Jenis. Pane to přesně tak. Slečná místo, aby raději oslavila maturitu jako každý správný student tím, že se druhý den probudí někde ve škarpě, šla raději trapčit k panu Lišákovi do videa. Zhodnotíte i outfit slečen, když je teď tak pěkně vidíme jednu po druhé, prosím? Hele jednička výborná, dvojka, trojka, jako takový celkem mít, jo. Slečně jsou myt, Děkuji za vyjádření. Super, a co máš teda na sobě a kolik to stalo? Ježíš, to je debil! Ježíš, proč to točím vůbec, kur... Konečně si tu otázku někdo z nich položil, ty jo. Výborně a stručně je to tak, vrchol naší český influencerský scény. Pan Kadlec spolu s panem Lišákem se musí cítit opravdu hrdě. Kámo, dělej, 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 sorry, děličku, je to show! Je to show! Je to show! Ne, není to show. Nezlob se na mě, Vláďo, ale není to show. Není to vůbec nic, maximálně je to hovno. Souhlasím, souhlasím. Dobrý, končím s touhle hrůzou, psychicky to nedávám, jo, jako ani na tom není moc co komentovat. Je to prostě strašný a jako je, je mi zima, mám hlad a chci domů. Jo, jako. jo pan Cicero, to nezničí pan Drátěnka, paní Adéla, ani pan Sibiřán, naši hlavní představitelé bizáru, ale pan Lišák s panem Kadlecem a panem Jenisem, kteří natočili tuhle trapnost, musou schopný zničit jeho přátelsky naladěný stream. Když říkám, že je to prostě fyzický utrpení, tak já nekecám. Jo, jako mě prostě ty, normálně mě začíná bolet hlava. Stát se slavným to chce prostě pořádné sebeobětování a odříkání. Já bych klidně šugrdeny, kdybych se díky tomu už nikdy nemusel koukat na další takovýhle podobný video. A touhle poslední hláškou to dorazíme. Přátelé, ani já nedokázal dokoukat tento internetový skvost konce na svém streamu a pan Cicero to rovněž nezvládnu. Na závěr si to tady zhodnotíme a řekneme si i nějaké pointy, abych tady nevařil reakce na hláškách. Ve finále Není problém, že naši tři pánové natočili takový šrot video. Ani vlastně nevadí, že vydělávají sta tisíce Zero Hero, ale technická stránka videa je na úrovni v skutku mizivé. A opravdu nevadí, že je ten obsah cílený na jednodušší a mladší publikum, kterému to přijde zábavné a vtipné. Problém číslo jedna je to, co si ty borci o sobě myslí. Jejich sebevědomí prohlášení jak keci, jak tímhle dobili českou scénu, jak jsou střelci, Uh, přirovnal bych to k tomu, že by se Frank Wild kasal s tím, že dělá nejlepší muziku v České republice. Protože vidíš ty zhlédnutí, co to je za argument. Video je prostě odpad pro odpadní konzumenty a borci mají nulovou sebereflexy, protože přirozeně, když se plácají po zádech navzájem, tak jim nikdo neřekne, že to, co uvařili, je vlastně totální hovno. Takže jen tady závěrem poděkujeme panu Cicerovi, že za nás trpěl více Ježíš na kříži a že měl zrovna dobrý den a padaly mu hlášky které jsem mohl ukrást a použít. A pokud si myslíte, že jsem se změnil k lepšímu a že jsem slušně vychovaný, tak napište pod tady tohle video. Úspěšně vám vykám, pane pstruhu. To by bylo všechno, mějte se pěkně a čus.